Protože my jsme... Dobré ráno lidi, je 5:52 v pátek. Mám tady své kafe ještě ranní, ještě jsem ho nestihla dopít. Teď mi vyteklo na zem. Namalovala jsem se už. Budu se převlít, udělat něco se sebou a logicky jdeme do školy. Ale dneska mám školu od 8 do 11:30, takže to fakt jako nějak dlouhý den nebude. Ale vítám vás u dnešního vlogu. Dlouho vlog nebyl, už jsem se třeba 3krát snažila točit, ale nikdy se nedokopu k tomu, abych to sestříhala, takže to je spíš ten důvod, proč tak dlouho nebyl. Vidím, můj kluk má nějakou aviváž a já na ní mám alergii, takže já se prostě pořád drbu a jako takhle se snažím se to nedrbat. Takže na to používám tady ten mix a krém na ruce, protože jako já nevím, jak jsem to zjistila úplně na random, že to prostě na to pomáhá. Protože já jsem byla v posteli a řekla jsem si, musím si to něčím namazat. A jediné, co jsem měla v posteli, bylo tohle. Jsem si to namazala, no to actually pomáhá, protože že jo, ono to, jak je to prostě na ty ruce popraskaný, tak to nějak dělá něco s kouří, nějakou ochrannou bariéru, nevím co. Ale hrozně se drbu kvůli té aviváži. A já už potřebuju, aby si jako vypral to povlečí něčím jiným. Já u něj mám ještě v sobotu spát, takže se budu drbat ještě víc. Já se nepamatuju, kdy naposled jsem na sobě měla jinou barvu než růžovou. A nemyslím jako černou a takhle, ale jako barevnou barvu, jako fialovou tuto. Nepamatuju se, kdy to bylo naposled, ale asi si beru ty tuhle mikinu. Dneska má nějakou, on je na posvíci na budoucnost. Pokud nevíte, tak to je v Plzni jakoby prostě pro deváťáky, co jdou na střední školy, tak jsou tam takový stánky se školama, oni si berou papíry, mluví s těma učitelkama a takhle. On tam má brigádu teď 2 dny. On tam prosím vás stojí u něčeho a říká lidem, kam mají chodit a že nemají chodit nahoru. My caffeine addiction is getting really bad. Protože what do you mean, že já si dám ráno kafe, ještě si udělám matchu do školy. A potom prostě já jsem se naučila pít energiťák, já jsem je nikdy nepila, ale prostě když jsem třeba venku hned po škole, tak já vždycky po škole si dám kafe prostě. Jo, bez toho nefunguju. A když prostě jsem venku a nestihnu dojít domů, tak si prostě chci koupit, že jo, ten kofein. Ale ty kafe jsou hrozně moc drahý. Když si prostě koupím energiťák, ale to je špatně. Já to nechci pít, ale nějak mě to chytlo. A moc se mi to teda nelíbí, no. Chobotničku, tady to je teda lepená. Já jsem ji vzala ze starého mobilu, protože jakoby jsem měla 2 kryty s ní, takže jsem to tady jenom odloupla a teď to mám takhle. Dala jsem to asi křivě, ale to nevadí, já to asi budu slupovat, je to divný, jak mám tu pusu na té kameře. Ale to nevadí, trochu nestíhám, takže bych měla jakoby zabrat. Já miluji nosit podpatky a vzal bych se reálně ke všemu, ale já jsem měla předevčírem na sobě ty nový diesel podpatky a totálně mi sedřely patu. Jakože mám na jedné patě třeba 5 puchejřů, jo. Nevypadá to divně. Hele, už je mi to jakoby jedno, ale ukážu vám to ještě tak. Já už vím, co potřebuji dělat. Potřebuji trošku se strčit tu mikinu takhle. Jako je to takový zajímavý, ale co už. Teď mi ještě došlo, že jsem si nevzala žádný náušnice a vypadám jako fakt zajímavě dneska. Ale jako možná je to tím, že jsem celý ráno hrála Block Blast a nevěnovala jsem tolik času té přípravě. Čau lidi. Jdeme do školy, tohle je Kuky, já vám sem dám jeho TikTok. Jo, dejte mi follow. Jo, a dáme mu follow, protože my se navzájem budeme promovat, my jsme se rozhodli, že budeme podporovat navzájem naši kariéru, jo, že se budeme supportovat. Přišla jsem ze školy, je 13:22. Končila jsem 11:30, ale ještě jsem byla s kámoškou v sekáči a potom jsem měla hrozně dlouho nízko cukr, takže jsem nenatočila záběr. Každopádně jdem si udělat kafe a jdem si udělat, mám chuť hrozně na mražený ovoce a doufám, že tam nějaký je, protože jinak nevím, co budu dělat. Jako dala bych si hrozně maču, ale já vím, že teď nemám jakoby úplně energii na to dělat, protože mám furt trošku nízký cukr, takže kafe will do, a když tak pak uděláme maču a jdu najít nějaký mražený ovoce. Lidi, já jsem našla homemade mražený ovoce. Máma to má bez tak zmražený na nějakou marmeládu, ale už je to tam opravdu dlouho, takže si myslím, že žádná marmeláda nebude, takže si myslím, že to můžu sníst.
soupecky. Já nevím, kdo má stopku, když se jedná o ovoce, ale já fakt jakoby sním klidně 20 mandarinek za den bych snědla. Klidně jediný jídlo, který bych snědla za den, by byly mandarinky a vůbec by mi to nevadilo. A teď s dovolením si pustím Gilmore Girls, aspoň na chvíli. A dám si malinkatej relax, protože ty 4 hodiny té školy byly dneska tak náročný. Lidi, já jsem dneska měla dělat ještě milion věcí, ale nejsem v absolutně dobrý náladě, takže nevím, jestli budu dělat, ale jako nebyly to důležité věci. Uvidíme. Nakonec jsem se hecla a dělám tortily. Měla jsem už jednu k večeři a dělám trochu jiný jakoby postup, než dělám normální tortily. Takže jsou prostě jakoby v kontaktním grilu zapečený. Dávám do nich sýr, kečup, šunku, prostě podle toho, jo. S tím, že zítra je sraz 7:40. Ale zároveň prostě jakoby no. A vracíme se někdy kolem 3, takže jakoby já bych fakt ráda jedla. In the meantime, jakoby já chápu, že nikdo tam asi nebude brát jídlo, ale já se normálně najím prostě. Dobré ráno lidi. Dneska stávačka v 5. Jo. Protože už 7:40 mám někde být. Perfektní. A ještě jsem se zbudila sama od sebe v 3:37 nebo nějak tak. Jdu se vyměnit pumpu a říkala jsem si, že by vás to mohlo zajímat, takže se tady s váma podělím. Moment. Tohle pytle drží jak pes. Já to musím vlastně jako dělat přes mobil, takže ono je někdy hrozně složitý to jakoby natáčet. Já vám tady ukážu tu jehlu, ale pokud máte fobii z jehlu, tak prosím vás přeskočte to. Moment. To musím pindat, hlavně to nejde. Ok, tady jo. Tady prostě takovouhle jehlu mám v sobě furt. Je. To z toho kamera. Takhle. A to jakoby, když to sundáváte, tak tam dáte takový klíček a ona zajede zpátky právě proto, aby jakoby tam nebyla krev a tu ty věci, když to tak cvaká. Ona se taková jakoby plní tím inzulínem. Když to musíte mi nějak přelejt nebo něco a nějaký kolečko takhle cvaká. A ona mi takhle cvaká i na těch, když si posám inzulín. Tak, make-up je ready a teď jenom doufám, že vydrží. A jdu si teďkon vyžehlit vlasy. Já to normálně nedělám, ale dneska jsem se proto rozhodla. Nevím z jakého důvodu, ale prostě jsem se rozhodla, že se je vyžehlím. Protože moje vlasy jsou vždycky jakoby rovný, ale většinou mají vlnky na koncích. A nebo jsou prostě tak vlnitý. Oba dva tady ty mají plnou ochranu, ale můžu zjistit moment. Heat Protection First, použiju tady ten olejček od Matrixu. Tak takhle vypadají moje vlasy. Ale ty jsou moc hezký. A já si do nich teď už nebudu hrovat, aby nebyly masný hned. Tak jo, tohle je můj outfit, já vám ho popíšu. Tyhle boty, v tom mám teplý zimní ponožky. Džíny pod tím jsou ledíny, ale teď neuvidíte, protože ty ponožky jsou přesto. Dál kabát, svetr, 2 trika, šála a rukavice mám v kapse. Jo? Takže tak, už jsem se chtěla trošku spotit, jak jsem tam byla chvíli doma. Jsme v autobuse teď. Těšíš se? Nebo to? Moc ne. Vypadá už hnusně prostě. Stejně jak se to stalo. Vyfotit do vlogu, natočit do vlogu, to jdu. Podle mě je lepší, když natáčíš, že uděláš tohle. Aby trošku snížíš, a ono to fakt jako by líp zaostří. Jo, on je úplně hustý teď. Co dělá těma nohama? Update lidi, koukejte na tu hvězdu. Já vám ji trochu zoomnu. A jde asi někam. Už to asi končí, ne, nekončí. Pochlup se jim. S čem jako? Co se stalo? Dnešní zápas. Jo, je 2 minuty před koncem.
nevím, prostě dělal jsem kličku. Jo, jedeme na Slovan pak. Dělal jsem kličku týpkovi, prostě nevím, třeba 20 metrů, 22. Za vápnem. No, jako je technická, bez síly vyloženě technická, na přední, golmanka. Cože? Takhle čuměla. No, prostě golmanka, takhle čuměla. Jo, dal gól. A Pro prostě ty lidi, nevěděla, kteří by to prostě nechápali. česká šance, vole. Dal gól a mám to natočený, ale tak jako trošku blbě, takže já vám to sem někam dám. No, moc to vidět nejde, ale byl ligový, jako. Kam jedeme? Jo. Jak jsem osvícená tím sluníčkem, tak vypadám celkem cutie, že jo? Ale z jaký? Dneska Moc. Lidi, čekněte naše outfity, já jsem to dala na nějaký cinema něco, takže jsme jak v kině. A myslím si, že naše outfity jsou hodně matching. Ukaž svůj outfit. Dobrý. Ježiš. A teď můj outfit. A matching. Ano, se na to. Děkuji. Takže já jsem udělala nějaký housework, uklidila jsem myčku, nádobí jsem udělala, uklidila jsem nádobí, prostě tady ty věci a najedla jsem se pořádně a teď si půjdu zabalit k Tondovi, půjdu si vybalit kabelku. Moment. Půjdu si vybalit kabelku. Jsem měla na tom fotbale, protože tady mám prostě nějaký zbytečný věci a ještě si budu dělat kafe na zítra, protože Tonda doma prostě nemá kafe. Nikdo z jeho rodiny ho nepije a já kafe ráno potřebuji, abych fungovala. Jakoby vy si řeknete, jo, jasně, prosím tě. Ale prostě jako, jasně, třeba v létě dokážu fungovat, aniž bych si dala ráno kafe. To jo, ale když actually mám něco dělat, když mám vstát, musím se připravit tuto, tamto, tak prostě nezvládám to, jo. Deštník. Hele, jistota je jistota prostě. Teď tady mám trošku bordílek, ale víme, co je zítra za den a zítra je za den, víte co? Neděle. A co to znamená? Klid. Jo? Takže, aby jsme věděli. Lidi, teď já mám si make-up právě. Protože jakoby já ho mám od rána, že jo, ale prostě chtěla jsem se ještě předělat. On nevypadal úplně, že by byl jako špatný, ale chtěla jsem vypadat ještě líp. Co si o tom myslíš? Jsi krásná, nádherná a vždycky budeš krásná a nádherná. Děkuji. No, za co? Vidíte, takovýhle muže si musíte vybrat. A balí mi na to, k němu mi balí právě. Vypadá to blbě, ten make-up. Vypadá to nádherně, asi nádherná, úžasná. Děkuji ti. No, za co? Ještě bronzer, mně přijde, že jsem bílá, že jo? Já to neviděl. Dobře. Tak. Lidi, jeden lifehack. Když si dáte setting spray, tak se potom vezmete pudr a zapudrujete se takhle prostě jakoby ten rám toho obličeje u těch vlasů, protože potom se vám ty vlasy tolik nebudou lepit na make-up. Já vím, že tohle není problém jakoby holek s matným make-upem, ale pokud si děláte glowy make-up a používáte hodně setting spraye, tak to, myslím, je váš problém. Nemusí být, ale můj problém to třeba je, takže jestli máte stejný problém, tak tady nějaká rada. To nemůžeš mluvit prostě, já to budu se vypípávat. Dobře, tak to vypni a natoč to znovu. Dobře. Ahoj lidi, hádejte, co mi to tady klape? Podpatky. Jo. Vzala jsem si ty Diesel a mám jakoby v tašce náhradní boty, ale oni jsou jako fakt hezký, akorát prostě ta pata je jako nekomfortní a vidíte tady, jak se mi odlupují moje ty. Ale mně to třeba je jedno, co si o tom myslíš? Je to super, ale nezima. Koukněte, co se vzal jako na sebe chudák, ještě tu mikina ze šínu, takže moc nehřeje, že jo? Sáhni si. No já vím, jaký to je, když já jsem ji měla. Pardon. Aby se neřeklo, tak já vodí ti nějak, že spím v bonetu, i když, i když spím u tebe. Ne. A vadí ti, že jsou Ne. A vadí. Ne. Lidi, dneska jsem dostala krámy a no, udělala se mi tak špatně, vybila jsem se u Tondy a bylo to hrozný a bylo mi fakt špatně. A bylo to nechutný, takže teď odpočívám, protože úplně nemám sílu, ale ještě tady potřebuji uklidit
jakoby je nedělá, takže co jiného bych dělala. Je mi hrozně zle a hrozně dlouho mi takhle nebylo zle jako z krámu, protože já jsem fakt jako na tom hrozně, už mi tady spadla řasa. Protože prostě, nevím, mi spadla. Lidi, máme tu unboxing balíčku z DM, teďka, protože jsem se jakoby objednávala a takhle, protože jsem měla jakoby virtuální DM kartu, takže jsem ji potřeba využít jako přes internet. Jsem si to objednala. Jako, nevím, takže jako první věc je scrub na tělo, protože mi chyběl, jsem měla ten kokosový, ale teď jsem se objednala kávovej. Já měním ty jakoby příchutě podle toho, jaký je roční období. Jako další tady mám Juicy Bomb, která je nějaká limitovaná, nebo nevím, jestli limitovaná, ale je čokoládová. Takže musím udělat smell test. A nesmí se tam tvářit, jako že mě nemáš rád, protože jinak lidi budou si myslet, budou ti říkat, že jsi chudák. No, Jo, je to takový. A další, tady máme scrub na rty. To je nějak modelína. Jo. Play-doh. Počkej, ale doufám, že jsem objednala ten scrub. Jo, dobrý, já už jsem základla, že jsem objednala tu masku místo toho, protože oni mají dvě jakoby podobné. Takže tak lidi, to je celý balíček. Ty moje řasy jsou trošku chopped, ale zároveň jsou celkem dobrý, ne? Jo. Jo. Jdeme uklízet, takže vidím to tak, že si pustíme nějaký písničky. Dobrý. A půjdeme na to rovnou, protože potřebuji udělat spoustu věcí a už je 3:30, takže si dneska budeme pořádně muset máknout. A jako první budu potřeba probrat tady to oblečení, jsem si přivezla od Tondy, co mám tady na židli. So when I watch I must do, could it shine down here with you? Just my love is mine, all mine. I love my Tu si dám masku do vlasů. Nějak jsem poklidila a teď jakoby uklízím postel. To je Johana, asi nemá klíče. Tak jenom no, normální odzvoň. Protože mi kvůli tobě asi 3krát volal, či kde jsi. A to vypadá taky dělo. No tomu ver. Jo. Hodně, viď? A ještě je to takový větší trošku. Můžeme se střídat. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo. Vypadá to teda zajímavě ze zadu v těch vlasech. Já vím. Jak rozčeš se vrát. Jenom ať mi to vzadu teda upravíš, že to mám na nic. Co je? A na druhý ještě. Ne, když říkáš, že to tam máme hnízdo, tak... A tady to je dobrý už vzadu. Teď. Díky. Jo. Mrkni 3krát, pokud jsi v nebezpečí. 2krát jsem mrknul. Tohle Garnier Fructis Cocoa Butter Hair Food. Já jakoby používám tak jako různý značky. Že nemám jednu řadu, protože to, ale od Garnier se mi líbí ta maska, ale myslím si, že by mě nenapadlo koupit si ty šampóny. Nevím proč, ale už jsem se zvykla prostě na jiný brandy, takže... Nevím, co to tady povídá, ale každopádně jo, má pravdu. Děkuji. Líbí se ti můj účesek, mi tady trčí? No jasně, to je ligový. Já už jsem ráda na to jít spát. Dobrou noc, papa, mějte se krásně.